spolujete, počty dětí v oddíle, nemyslím, jako když jich máte hodně, ale když jich máte málo. Co děláte, když jich dojde? U nás tomu došlo postupně. Nedávno jsem přemýšlela, co se jim stalo, a záhadně jsem odhalila. No, zaspomínejte si se mnou třeba, co máte v oddíle podobně. Takže to dneska vlastně jdeme. Musíš zavřít to do nejbližšího lesa, zahrajeme si tam pár her. A nemůže se nám tam nic stát. Prosím, děti, by si tam asi tak jako měl stát. Maximálně potkáš nějakýho slimáka, nebo před tebou uteče slimka, nic víc. Jasně, takže tohle je důkletý. A tamhle zase močí napadavý. No to je jasný. Už mi chybí jenom 10 stromů ke splnění úkolů v hrstové výzvy. Zmije! Už to mě zmije! Počkej, neboj se! Někde jsem čekla, že už zkrusnu, se má na 10 kde zráne. Pomoc! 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 Než ještě to ruku naříznu, aby se mnou to stálo. Teď vám to ukážu. 5, 4, 3, 2, 1, teď!
Co jsme přišli o tyhle dva,
Ale máme štěstí, zrovna koukám k Noru a ti říkají, že za 3 hodiny bude lejt jako sklima. Ale prosím tě, ti tví Norové, kouknu na počasí.cz a tam je napsáno, že slunce bude svítit až do večera. No pánové, asi vás kalu, tamhle jsou mě mraky. No to je teda smůla, tak to aspoň vezmeme s krátkou, ať to lejka nezvoukneme. Takže tudy? Počkat, ale to si hned musí naskočit z téhle skály. Myslím ti, jo, že ne, myslím ti hlavy, to myslím, že i ten náš prděla Fedra. No tak, teda. Au, moje noha! Počkej, už jdu hned za tebou. Hop! Au! Teď jsem se napojil na tu tvoji nohu. Takže pěkně popřát, měříte zelenina. Hop, kosti rád měří ven. Já! Zatlačím silou zpět, odjdu na to. Au! Myslíte to vážně nebo komicky? Vypadáme na to! No tak teď už je to stejně, máme odpad pustinu. Petra Smíla, poslední dobou se nám stále lepí na paty. A to ještě není všechno. A poslední dobou se nám také přehodilo toto. Jasně, jasně, nevím si na to žádnou kudlu, ale taky žádnýho malý může vytýpat. A hlavně ne dláko. Víš, Ben, a pomalejku začni, já si jdu dát dávku 20 kuritů. Takže, tady někdo plní poštovou výzvu. Uf, a ještě ty došepy, když máme zrovna celou. Do pusy, jako když jsme vysávali hadíjec z kůže. Za chvíli tam přeběhním z nápasní, nebo se s ním na cím špendíkem. Říká, strčí krámu do pusy. Ježiši, máme, já vám chci ten kres snad pošíznu a ještě ho vdechnu. Doufám, že to rodičům nějak vysvětlí. Kdybych tak věděla, co mě mám zachovat, tak tohle by se nikdy nestalo. Jmenuji se Vinnie Jones a dám ti lekci, na kterou nikdy nezapomeneš. V životě jsou chvíle, kdy se šikne bejt zbrdej. Řekněme, že se před tebou vrotí nějaký páprdel. Co uděláš? Potřebujeme dobrovolníka, co nedejchá. No, pár jsem si jich tady připravil.